Ahoj děti, podíváme se na opakování, strana 2, cvičení 1. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Zase takovéhle veliké množství příkladů. Tak, jak pak to uděláme? Natrénováno máme, tak se přesvědčíme, jestli umíš opravdu počítat. Tak, otoč se zády k počítači. Tak, a já budu říkat nahlas příklady. Ty je počítej nahlas, říkej výsledky a já budu za chviličku vždycky opakovat výsledek a ty si zkontroluješ, zda si počítal nebo počítala správně. Tak, jdeme na to. 7 plus 3, 10, 5 minus 1, 4, 4 minus 4, 0, 10 minus 2, 8, 7 minus 4, 3, 9 minus 6, 3, 0 plus 0, 0, 8 minus 8, 0, 1 plus 0, 1. 5 plus 0, 5, 2 minus 2, 0, 3 plus 2, 5, 5 minus 3, 2, 4 minus 1, 3, 8 minus 2, 6, 3 minus 3, 0. Tak a stačí. Tak vypočítali jsme tady polovinu téhleté stránky. Ještě tady máme další příklady. Takže domluv se s maminkou, s paní učitelkou, rozděl si všechny příklady na několik dní a procvičuj, protože žádný učený z nebe nespadl a jenom trénink z tebe udělá pořádného matematika.